S autorskou písní přichází zahájit dnešní večer moderátor Miloš Fiala. Brno, třikrát Brno, krásný dobrý večer vám všem, vítejte v Zollnerbovi Hall. Já jsem strašně rád, že už po třetí vás tady můžu já osobně přivítat. Letos konkrétně na 27. ročníku reprezentačního plesu Lékařské fakulty Masarykovy univerzity spolku mediků. Jsem strašně moc rád, že jste dorazili. A teď si dáme úvodní song. Přeju vám příjemnou zábavu a hlavně si to užijte. Ještě jednou, dobrý večer! Po svých dávek u toho píšu zprávu svojí mámě, že se dneska to nevrátil a že se opět centru stavím. Víš, jak to teďka chodí, každý by chtěl mít life jako Penny a mít úsměv na své tváři, když se započtíme daří. Pojď si užít tenhle ples, ještě dnes, pojď si s náma užít tenhle ples. Ještě dnes, dokud máš sílu, pojď si tančit, pojď si zpívat, pojď si ten ples užívat, hlavně žádný stres, pojď si užívat. A dneska celé pobyt, hlavně hoď se do pohody, aj borci, aj baby, skakaj všichni, co jste s námi, ej. A jdeme mezi vás, jo? Tu repovat. Dnešní program tu bude vážně bomba. Byla by fakt škoda, kdybys dneska dostal doma, protože tu bude bohatá tombola a bude taky otevřená lakrota. Jo, budou tu DJs, bude tu show. Jestli jste právě tady, tak udělejte ho, ho, ho. To bylo málo, to bylo slabý. Já chci slyšet, že jste dneska tady, ho, ho. Mám strach, přesně, ty jsi veselá. Tohle dokonce ani Leoš nedělá. Vy, co jste dnes námi, chcete lidi léčit, ale dnes večer budete v naší péči. Tenhle ples, pojď si s náma užít ještě dnes, dokud máš sílu, pojď si tančit, pojď si zpívat, pojď si ten ples užívat, hlavně žádný stres, pojď si užívat. Hey, hey, come on! A dneska celé pobyt, hlavně pojď si do pohody. A jdeme hrát teď na kytary. Žádný stres, pojď si s náma užít ještě dnes, dokud máš sílu, pojď si tančit, pojď si zpívat, pojď si ten ples užívat, hlavně žádný stres, pojď si užívat. Dámy a pánové, dobrý večer! Já jdu tady za vámi. Dámy a pánové, taneční skupina Mighty Shake, velký potlesk. Velký moc díky. Dámy a pánové, to bylo všechno, díky moc, že jste dorazili na tento ples. Jsme rádi, že jste přišli. To je z dnešního programu všechno. Ne, samozřejmě dělám si legraci. Dámy a pánové, ještě jednou vítejte. Jsme strašně moc rádi.